Martine, jak bys ty ohodnotil našu moderátorku ze Slovácka teďka, Veronku Petruchovu, ty jako veterinár, legenda televize? Nevím, nevím, tak já se na to dívám trošku profesionálníma očima, je to hezká holka, umí to všechno, ale samozřejmě, že to rozebírám zase z jiného hlediska, protože dělám kurzy efektivní komunikace z hlediska českého jazyka, veterinářského a tak dále. Dá se tomu spoustu vytknout, ale je to jedna jako z nejlepších, která u nás je, a nejenom proto, že je teda od nás, z Hodňácka. Ona je z Hroznové Lhoty, to je Hranica. Hroznová Lhota, to ještě pořád, když to takto obkreslíme, tak je to pořád. Není to těch 9 spádových obcí do velké, ale můžeme říct, že to je ještě Hornácko. A hlavně Hroznová Lhota, tam v roce 1902 přijel jako malíř, teda francouzský sochař, jak známo, Auguste Rodin, a můj strýc Karel z druhého kolena, dědečka brácha, se s ním tam seznámil a pak za ním jel do Francie. Takže Hroznová Lhota, to je moje srdce taky, kromě velké. Martina, teďka si představ, kdybys byl teďka tím moderátorem, je tam nějaká změna od té doby, co jsi odešel z ty? Samozřejmě změna je, protože rozpravdání je kontinuální a nemusí se čekat na večer. Neustále, když se něco zpracovává, tak se to hned jde ven, i bez toho, aniž by se hledali větší souvislosti nebo více ověřování zdrojů. A tím pádem je i víc takových těch argumentačních faulů, s čímž se brodíme úplně všichni. Je to situace, která asi je nová, ne nová, tak 10-15 let samozřejmě. A je to spravedlnosti tím pádem úplně jiné, než bylo za našich let. Martin, ty zažil z ředitela Železného. Byl s ním teďka na té oslavě, to bylo 30 roků, že by výročí televize Nova, byl jsi tam, poznal ho? No ne, pan Železný, seděli jsme takhle v jednoho stolu, to bylo teď v obecním domě, to asi týden, ne, v úterý to bylo. A samozřejmě ta doba je jiná, takže už jsme mohli říct některé jiné věci, které jsme tehdy neřekli. A pan ředitel samozřejmě trošku pokornější, protože taky ten život je trošku převálcoval. Ale je, já musím říct, že on je výborný fotograf, protože dělá výstavy. To stojí za to, vy jste to viděli. Dál musím zpropagovat jejich hotel Tanzberg, který dneska máme, máme 16. Babarovi, takže oni to otevřeli včera, myslím 15. Mají nově otevřený ten hotel Tanzberg s vyvařstvím. Dali tomu nový ráz, změnili myslím ty nájemce a vzali to sami do rukou. A o tom všem šla řeč a bylo to velice příjemné. Že teď už to není vztah nadřízený, podřízený, ale už jako je to co ten 30 let a už se na sebe člověk dívá trošku jinak. Takže i za těch 30 let prošel nějakým vývojem, něco udělal. Takže už vlastně jsme úplně jiní lidi, než jsme byli předtím. Chtěl se chci zeptat, jako mě ta vždycky zajímá ta dokumentaristika, je to zpravodajství pochopitelně. Záňali jste si, když jako dělal zprávy, záňal jsi ten materiál, nebo ti to došlo na stůl? Jako, je to tak, že část vždycky na porodě se řeklo, co se bude točit, a pak se šéfredaktor zeptal, co máte vy, jaké návrhy. Mm-hmm. Pokud to bylo návrhy věci, tak se, to je dobrý nápad, když to natočit. To? Takže obojí. Jednak byly věci, které jsou jasné, které vyplynou z té situace, a jednak mohl někdo s něčím taky do těch zpráv přijít. Ale je to na rozdíl od na vlastní oči a od té publicistiky investigativní. Tam ty reportéři pátrají po těch kauzách sami, samozřejmě. Také tam je větší procento toho vlastní invence, než v těch zprávách. Dobré, tak děkuji za krátký rozhovor, protože nemáme moc času. Tak já ti blahopraju, Martinku, hodně zdraví, a my si potom povykládáme o tom, co ty děláš, jako takovou máš takovou zálibu, a trošku to nakoukni, teda nakoukni, trošku to napověd. No, jako... Když jedu na kole a vypiju tady ty šťávy, tak to naplním třeba bílýma morušima, černýma morušima, rybízem, co nazbírám po cestě, a dělám z toho džemy a mám prostě firmu,